Ahoj všichni, dneska jdu za mojí kamarádkou Aničkou. Jdu s ní, protože já jdu koupit mojí ségře na svátek nějaké věci, ale nemůžu vám je ukázat, protože ona by se na to video mohla kouknout a zjistila by, co jsem jí koupila. Teď nevím, jestli na 2. února, anebo 22. Ale podle mě 22. až. Ale já prostě jdu teď, protože už se mi potom nebude chtít a potom to nebudu všechno stíhat. Takže jsem se rozhodla, že prostě půjdu dneska. Já dneska ani není moc sněma, takže já jsem si zapomněla na klečník. Nevadí. Snad na to rodiče nepřijdou. Takže jdu. Jinak, abych se teďko nenudila, tak abych prostě něco říkala. Možná to budou nesmysly, ale to je jedno. Tak třeba mi napište do komentářů, jak se máte a co děláte třeba. Abyste se ani nenudila, jak tady jenom jdu po cestě a nic nedělám. Ráně jsem tady sama. Nikdo není. No tady někdo staví někdo. Takže tady mnou 3 lidi. 3 lidi se mnou, takže jsou 2 i já, ale jakože já jsem nejdu, protože nepatřím jakoby k sobě. Ale tak hyfate blato. Nejhorší je, že já nevím, jestli ten obchodák je otevřený nebo zavřený. Takže tak to trošku jako, jestli nedívám na stránky, jestli nevím, jestli vůbec jestli stránky má ten obchod. Takže tak. Nevím, co tam to je. Vypadá, že ale ne. Ale jo. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Tam si chtěla teda jít. No do obchodáku. OK. Natáčím na YouTube. Už konečně mám ty dlouhé videa. Co? Fakt? Jo. Já jsem to... Co děláš? I já. No. Tak. Natáčím hodně. Jakože, ale co děláš? Vlog? No jo, takový vlog, no. Něco mezi. Malý narosty. Svátek. Svátek. Jo, svátek. Já teď právě nevím, jestli 2. nebo 22. Ale čekaj, asi 2. má Nelča, 22. má Lily a já nevím vůbec. Kdo ti napsal, jak se dělají dlouhé videa? Emi. Emička? Jo. A já se bojím, že tam je zavřeno, protože jsem tu obcházela tak nikdy. To prostě parkoviště. Tak když tak se jdeme do pene. A počkej, co tam vlastně jako mám koupit. No, to by mě taky zajímalo. No, tak asi obchodě není otevřený, ale není. Je? Není. No. Tak ty tam můžeš pro Lily koupit nějakou sladko? Nemáme sladkosti doma, jak.
Můžeš na náměstí třeba? Co? Můžeš na náměstí? To taky ne, tak asi nic. A nejhorší je, že musím koupit pro moji kočičku. Jo? Tak teď můžeme tady do Zvery Maxu. Nebo co to je? Tam není otevřeno. Ty vole. To mi tež, ne? Jo, to jo. Hej, ale já si vždycky myslím, že až v neděli je zavřena. Ty tež? Však je to Však jo. No všechno je zavřeno. Co to je? Úplně všechno je zavřeno. No, kromě Penny. Doufám. Asi jo, dostaneme si jo. Tak tam jdem do Penny jenom pro tu kočku a pak půjdeme na náměstí? Jo. Okay. Co máš představu pro tu Lily? No, já to nemůžu říct na videu, protože ona by se na to mohla kouknout. A počkej, ty to nemusíš stopnout? Ne. Pojďme počít auto Penny, ne? No tak musím. Tak počkej. Já bych to potom mohla tak jako... to pošeptej. Počkej, pošeptej to. Ale to je v tom. No já právě no, ale ona to prý ani na náměstí. Však jo, však to je. U Ťamana. Obou dvou. Aha. No, můžeš to chytit. Hej, musí se navečet, ne? Jo. Tak víš co, tak si to vstojí do kapsy. Jo, a to jako, oni se budou koukat, jak budeme v Penny, ale jako do kapsy se budou udělat. Co? Je to mám bordel v té kapse. Super. No všechny, mám odpadky, to bude odpadky. Tak víš. Dobrý den, dobrý den. Venku je dneska asi nejteplejší ze země, jako. Pro mě. Já mám 400, ne? Já mám ještě z divadla včerejšku. Protože já jsem se nevybalila, pořád ten vlastně. Co mi koupíme? Granula. Jo? Ale jaká? Musíme se až potom vrátit, ať tam natáháš celou dobu. Já mám batok. Jo, aha. Vážení zákazníci, pokladna číslo 2 se zavírá. Vždycky než se otevírá. Ona nežere rybu. Chápeš to? Fakt? Jo. Ona nežere rybu a je to kočka. Tak to je hodně. No, kolik to stojí? 59. Moje kočky mají rádi Felixe, ale... Já si to odlažím. Jo? Máme 2 kočičky, Charlie. A jo. Můžeme jít. Jo. Nejlepší trapas to bude u pokladny, ale to je... Protože... Já ráno nikdy nechodím v modlé fruce někde. Možná taky někde na náměstí, jo. Já mám 10%. Měla 30, jak jsem dokázala, jak mi byla zima, tak jsem měla 10 výrek. Aha. A jak mám to taky. Já nesmím něco koupit teď, jako. Já nevím, jestli smím teď něco koupit.
To malé nebo to velké? Tady ještě jdu. Tam ještě hrozně hodně tady stůj to takhle. A teď si musím vytáhnout si. Viviana má mobil. Aha, tady je. Vezmu tady tu 50, protože musíme něco Podržíš? Mám podobnou. Dostala na barvu. Co? Já jsem si koupila asi tak před 2 rokama. Ty myslíš udělat 2 party? OK. Takže další pár bude někdy, nevím kde. Ano.